Další si pozdělá utíčka. Tak, že pozdělá naši věci, budeme si všichni pěkně vodit opravdu po pravé straně. Nikdo nám tam nesmí, nebude narážet. Já vám tady malinko přidám na rychlosti, rychlejší obtížka, přiblížej pomalejší. Závodíme, přiblížíme se. Jedem. Pojďte se vozit naše věci, kupujte si žetonky. Jedem. A je to tady naši věci, máme tady konec jízdy, je to tady koneček.